No a tady pár metrů od jednoho skalního bytu máme druhý. Můžeme se jít podívat do jeho interiéru. Pojďte podívat, cidečku, co tady je. Ten je taky hodně veliký. Tady vidíme dokonce i nějakou přírodní nějakou kapsu vzadu. Vidíme tady speciálně krásně práci ze špicí, takzvané špicování, které vlastně vytvářelo tento prostor. A zjistil jsem, že takovýto prostor by ve své době 3 lidi dokázali vybudovat asi tak zhruba za 2 měsíce. Podle nějakých odhadů. Když vyjdeme ven. Tadyhle je zavřený, tady je to otevřený. Taková veliká místnost. Tadyhle máme zavřenou místnost. Tu asi někdo používá sklep. A tadyhle máme takový velký skalní převis, který je upravován také tesáním, jak je vidět. A tady zřejmě byla nějaká taková ta lehčí přístavba a zřejmě zde mohly být i ustájená zvířata. Myslím si, že tam ta zavřená místnost podle všeho by měla být také stáním pro krávy a na rozdíl od té první, co jsme byli v tom bytě předchozím, kde vlastně se vešlo krav 5, tak tady by měl být žlab a stání pro krávy 3. To byla taková menší usedlost, která možná spíš více stála vlastně tady venku, než že byla zapuštěna do skály. Tady zkouším nafilmovat tu prostoru, která je zavřená. Nevím, jestli je tam něco vidět. Je to takovým drobným okýnkem tady. No a tady v těsné blízkosti máme právě ten viadukt, který přechází údolí Peklo.